Tak, já vás zdravím, přátelé. Já jsem Drátinka. A máme tady docela poměrně hodně velký balík. Jo, ať vidíte, jak je veliký, převeliký. A no, předem tohohle videa vás upozorňuju, že mám strašně špatnou náladu dneska. Opravdu dneska jsem fakt hodně naštvaný. A asi možná víte kvůli čemu. Už na tom byl dotaz, že zmizelo poslední video. Bylo to na základě mýho zaměstnavatele. Nelíbilo se mu, že natáčím v pracovní době. Bohužel musel jsem prostě poslechnout. Jo? Takže ještě to zkusím nějak si obhájit, jo, ale opravdu jako jsem kvůli tomu hodně naštvaný, jo, takže jako kdybych na vás působil opravdu nějak jako, že jsem nějaký jako agresivní na vás, nebo nějak na vás křičím, nebo něco, tak prostě mi to odpuste, jo, to prostě jako. Jo, takovej. Dneska jsem v práci byl, protože sice je svátek. Já jsem byl sice v práci, je svátek, ale svátek, nesvátek, odpady jsou pořád. Prostě takhle to je. Jo, my prostě jedeme jak fretky. Takže jako. A tady vidíte, že já jsem takovej, když to řeknete, workoholický člověk, jo. Já furt musím něco dělat, jo. Já nevydržím sedět a koukat. Jo? Jako většina z vás přijedete domů z práce prostě a první co je, tak si pustíte televizi, opečete si bušta, otevřete si pivo a podíváte se na zprávy a jdete spát, že jo? A druhý den do šichty znova, jo? Maximálně tak vezmete děti někam na prohlídku hradu, že jo? No. Já furt pracuju, jo? Ještě byl dotaz, prosím vás, teď jsem si na to vzpomněl, Ježišmarja. Teď jsem si na to vzpomněl. Prosím vás, ještě byl dotaz, že já se hrabu v elektronice, nemám na to oprávnění a beru za to peníze. A že nic nedaním. Řešil to tam Konde to tam řešil. A YouTube zpeněženej nemám. Samozřejmě, že se mi Konde nabít, že by mi to pomohl zpeněžit. Samozřejmě, že by mi řekl jako klikni na tohle, udělej tohle, vyplň tamhle to. Jako je to od Kondeho hrozně hezký. Já jako možná, že bych tu nabídku přijal, ale co jsem se dozvěděl, tak já bych ty peníze musel danit. Kdo mi bude dělat daně? Já to neumím. Takže jako. A k tomu vrtání se v elektronice. Dobrý, ano, měl bych mít na to nějaký oprávnění. Ale já se tím neživím. Já si prostě řeknu, jako dejte mi na pivo. Nebo vidíte, že mi pošlete prostě čokoládu nebo plechovku piva za to, že já vám prostě něco opravím. Jo, dobře, když tam vyměním drátek, tak prostě nějakou odměnu si za to řeknu, jo, ale prostě sami víte, co jste ode mě dostali věci, že to funguje, jo. Měl jsem tady zákazníka, kterýmu jsem prostě odesal ten balíček a říkám, prvně to zkuste, jestli to funguje nebo nefunguje. A podle toho mi dejte peníze. Takže jako tak nějak. No ono to teda nakonec nefungovalo, což jako mě mrzí, že to nefunguje, ale tak jako musíte s tím prostě počítat, jo. Hodně to říká Fetipilou, Konde,
MTC, nevím jestli MTC Cicero, ale myslím Konde a Fetty Pillow určitě. Cokoliv pošlete Drátěnkovi. Cokoliv pošlete Drátěnkovi. Připravte se na to, že už ta věc fungovat nebude. Ano. Vy mi něco posíláte na to, že tomu dáváte ještě šanci, že bych to mohl umět opravit. Že bych mohl tomu dát šanci. Vsaďte si sportku. To je to samý. Poslat něco mě nebo si vsadit sportku je to samý prostě. Akorát ta sportka stojí peníze. Já nestojím nic. No, i když jako ono vás to taky stojí, že jo, poštovný. 300 za poštovný. Ale když se mi to podaří opravit, tak samozřejmě, že vás to bude stát ještě jednou 300. Plus třeba občas nějaký náhradní díl nebo nějakou korunu ještě navíc. Bude vás to stát třeba 500. Ale bude to fungovat. Ale píšu tam, že to není zaručená 100% spolehlivost. Takže ono to může fungovat týden. Půl roku. Jo. Není zaručená, že to bude fungovat prostě dlouhodobě a bude z toho nesmrtelná věc. Tak jo, tak se jdeme podívat, co nám přišlo na tu opravu. Lávovár! Ty vrjo, ono je to digitální. Tak to je můj konec. Návod k obsluze, děkuji, a co je tady? Dobrý den, mistře. Jakožto oddaný sledující vašich videí, se na vás obracím se žádostí o vaši odbornou pomoc. No, to odbornou bych tam úplně zrovna nedával, ale v pořádku, nic se neděje. Rád bych vás proto požádal, jestli byste nemohl přijmout opravu. Jedná se o kávovar Krups Intuitium, který přestal z ničeho nic vyrábět kávu. A místo toho pouze vytváří pod sebou loužičku. Kávovar je starý 2,5 roku a veškeré mé pokusy o jeho opravu katastrofálně selhaly. Tímto bych vás tedy rád požádal, jestli byste byl ochotný přijmout stroj jakožto další zakázku a přivést ho zpět k životu. Přáním pěkného dne, věrný sledující. No tak já se na to podívám, no. Tady koukám, jsou k tomu nějaký šroubky. Lesolotinosos varosos kuvenios. Fr. Tak to je asi francouzsky. SV, SV, FI, FI, ES, ES, ID, ID, Italiano. Proč c,
snad CZ Česká země, ne? Ach jo. SK Slovakia. Hu. Co pak jsme sova? Co pak jsem sova, abych dělal hu. Co pak jsem sova, abych se učil hu. Jo, zase jo, tohle to mě dokáže taky vytočit totálně do běla. Návod tlustej, jak Bible boží, jo, ale prostě hledej v tom češtinu. Do prdele, tak když čtu, když teda chci takhle tisknout takovouhle Bibli, jo, tak taky vytisknu, ale celou v češtině. Jednoduchý. Do Česka, český návod. Do Rumunska, rumunský. Do Tramtárie, tramtaráckej, nebo jak se to jmenuje, ne, jak se tam mluví. No, teď jsem to ztratila. Co jsi? Produkty čistící tablety. Vážený zákazníku, děkujeme, že jste si objednala Krupně si Expresso se to jmenuje. Potřebujete pomoc při první tímto zařízením. To asi budu muset. Hele, a ono asi než to nastavím, tak to strčí do zásuvky, co? Naplňte nádržku na vodu. Tak počkej. Výjimatelnou nádobu uložených. Nevím, jestli si to pamatuju, jestli jsem to viděl jako dítě, ale asi zhruba zřejmě jsem to musel vidět, protože já jsem čet návod k tomu parnímu mopu a když jsem tam něco hledal, a já to většinou dělám, když něco hledám v textu, tak já vždycky jedu. Tlačítko start. A nastavení, jazyk, jo, jednou pamatuju si ze školy, ještě nějaká holčina prostě chtěla pomoct, jo, chtěla, někdo jí prostě obtěžoval na internetu, jo, a psali nějaký nevhodný zprávy. A ona povídá, hele, prosím tě, přečti si to. A řekni mi, jestli je to normální, tak mi dala do ruky telefon a já jsem jenom. Všichni tam na mě čuměli, celá škola na mě, protože tam zrovna stála půlka školy minimálně. Všichni tam na mě čuměli a pak najednou jsem to dočet a povídám, no ale tohle není normální, hele, tohle normálně zablokuj, nahlaš, jo, prostě úplně jako udělej všechno pro to, aby tě nemohl kontaktovat. A ona povídá, nebo tam někdo se ozve. Ono to bylo snad v čínštině? Já říkám, ne, bylo to napsané v češtině. Jako, oni si myslí, že už umím i čínsky, tak to jako to zas takovej kalibr nejsem, no. Tvorba nastaveného profilu. Dotykovým displejem. Mm-hmm.
tak a teď mi vysvětlete, kam se leje. Glávova ruta láva. Nebo káva teda. Teď jsem si chtěl tu krabici odníst. Aby mi tady nepřekážela, že jo, logicky. A zjistím, že má nějakou ještě váhu, že v tom je něco těžkýho. Jak mám uvařit kafe z tohodle toho? Člověče, jak se to vaří? Jak se s tím vaří kafe s tímhletím? Jdu tam nalejt vodu a jdu to zkusit, no. Akorát teda si musíme přečíst, jak se tam vaří tak to kafe, kam se dává kafe, jo. Jako je to hodně používaný, je to vidět, je to rozprskaný od kafe, jo, takže jako by to mělo. Chci upozornit ještě, rejpavý hygieniky. Z tohohle hrnku rozhodně kafe pít nebudu. Zase ten lávovar, nevidíte celý, já říkám lávovar, takovej, nevím, kde jsem to vzal. No, takže voda tam je. Zapínám pekelný stroj. Probíhá vyplachování. Jakou uvařím? Co si dáte? Co máte rádi? Expreso, taková klasika. Štart. Přidejte zrnkovou kávu. Aha, tak jak to začne vařit kafe, tak to vlhne. Kdyby to musel dát kafe, že? Takhle vypadá expreso. Já žasnu, tyjo. Takovýhle expreso já jsem se v životě neměl, tyjo. Ani ve 100 hvězdičkový restauraci by vám takovýhle dokonalý expreso nikdo neuvařil. Takovýhle expreso vám žádná hospoda neuvaří. Fakt.
Výborný, fakt jsem se pochutnal, dokonalost. Popravdu. Výborný espresso, určitě si v tom... Jasně, Výborný espresso, výborný, fakt jako lepší uvařit neumím, fakt že jo, nebo ten stroj lepší uvařit neumí. Opravdu jsem se pochutnal, jako opravdu že jo, hele. Opravdu jako, jakou nabídnu kávu, tak řekněte si, já vám ji uvařím, ale to je neviditelná káva. No nic no, tak já se na to jdu podívat a zjistit chybu. Takže jo, snažím se tady se do toho nějakým způsobem inteligentním dostat. A jak vidíte, tak prostě snaha snad marná. Já se potřebuji zbavit tady těch deků okolo. Abych se dostal dovnitř, jenže já se nemůžu dostat dovnitř. Přes ty dekly, já nevím jak. A přitom šroubek tam je. Teď to vidím. On tady šroubek je, ale dostat se k němu. Nevím, jako jo. Nevím, jestli ho tam vidíte, ale on tam je a já se k němu nemůžu prostě dostat. Nemůžu. Jo. Nevím, jako co. Jinak musím vám teda poděkovat za ty komentáře k tomu videu s tím popelářem. Že jste fakt jako chválíte a jako vážíte si, že se ještě najdou lidi, kteří si vážejí práci popelářů. Prostě jako... Opravdu chválím, moc chválím, že jste takhle skvělí. Ještě kdybyste nás jako popeláře respektovali, jako mnozí z vás. Jako parkovali, kde máte a prostě... Abyste byli...
tím byste byli úplně skvělí. Byste byli, já říkám, nejskvělejší. Tak to vidíte, ani jeden šroubovák mi tam nepasuje. Tenhle je takový hodně silný. A mohl by tam pasovat. A tyhle šroubováček, tady ležejí vlastně, jo. Takže já tyhle ty šroubováčky, to jsem si ještě koupil kdysi ve večerce, jo. To jsou všecko takovýhle malinkatý a takový mikrošroubky, jo. Takovýhle prostě šroubováčky. Je to tady zúžený, abyste se dostali přesně do těch prostor, že jo? Jo? A mám všechny a co? Nemám nic. Pak tady byl ještě jeden takovej placatej rozřízlej, jo? Který šel vyšroubovat, jo? Jenže já jsem za něj trošku víc vzal a on mi ten šroubovák prasknul, jinak tyhle ty malinkatý mám, no, tyhle ty malinkatý. Jo, ale já se tam nedostanu prostě ani jedním, nevím, jestli je tak vyčochtaný už, nebo jestli jako ten zákazník říká, že už to opravoval, tak se to už asi nedostanu. Jedině vrtačku a odvrtat to. Se mi nechce úplně do toho vrtat, když je to elektronika, abych neodvrtal kus ničeho. Nevím. Jo, protože kdyby se tady ty dva povolily, tak by možná šlo sundat tohle to dno ze zadu. A sundal by se celý ten deklik. Možná, že by. Sundal by se celý ten deklik. A já bych mohl zjistit, čím to je, ale zřejmě tam praskla hadička. Tam někde musela prasknout hadička, protože všechny ty programy, to jste sami viděli na začátku videa, všechny ty programy prostě fungujou. Kafe to vaří, vypláchne si to, jo, takže to má i jako svoji vlastní hygienu, vyplachuje to, nevím kam to teda odtejká odpad, ale nic, no. Já nevím, no. Já se s tím dá budu hrát a pak když tak to dám zpátky a pošlu zpátky, jo. Visí mi to před očima, chápeš to, jo? Visí mi to před očima. Musím někam stranou. Stačilo takhle zvednout hlavu. Tohle. Visí mi to před očima. Takhle stačilo zvednout hlavu. Támhle to viselo. Celý den na to čumím. Tyjo, to je... Já tady cpu šroubovánky, tenký, tlustý. Podívejte se, jak... Já vám říkám, já mám prostě, jako mě tady snad nepřekoná nic, akorát ty bezpečnostní šroubky, takový ty vracecí se šroubky a takový ty bezpečnostní, takový ty, jako že na to musí být specializovaný šroubováky. Jo, že to má třeba, já nevím, vlastně tady tu dírku vevnitř, jak vidíte, jo. Nebo to má prostě křížovej a chybí tomu jeden zub a je to úplně jinak, že jo, křížovej opačným stylem, jo. Takže jako prostě...
bezpečnostní šroubky, ale podívejte se, já se o to dostanu. Já mám tu dílnu prostě na tyhle ty věci už vybavenou prostě, takže... Ještě ty bezpečnostní šroubováky by se mi hodily. Jo, takovej ten prostě plochej s tou přepážkou. Pak trojúhelníčkovej, no tak trojúhelníčkovej překonáte slabým šroubovákem plochým, jo. Prostě vemu takhle placatej šroubovák a máte tam jakoby znak Mercedesu. Znak Mercedesu, všichni se divili, kde má šroub znak Mercedesu, já vám to předvedu, já vám to tady někam namaluju. Takhle, pojďte sem. Takhle je šroub. A takhle má drážky vyřízlý. Jako Mercedes prostě. Takhle, takhle a takhle. A vy si vezmete placatý šroubovák. Takhle. A vy si prostě ten šroubovák zapíchnete takhle o tu drážku, o tu hranu. A normálně ten šroub vytočíte. Jo? Takže takhle se to dá ošidit, jo? Tenhle ten Mercedesovej šroub. Takže už chápete, co je šroub ve znaku Mercedesu? Tak, přátelé. Jsme vnitř, stačily tady ty dva šrouby vytočit, no. Prostě stačilo se prostě, jak říkám, dívat. Teď já musím odepnout tuto. Najdu si chrpásku. Myslím, že asi... Tak, první, co tady upravím, aby tady neplamdali ty kabely, jo. Tak tady prostě nafrkám tyhle ty rychlopásky a normálně stahnu tady ty čouhací kabely těma rychlopáskama. Jo. Jo. Tady dáme další. Mě tak zajímá, jako když takhle ty věci opravuju, jo? Když mi také někdo něco pošle. Kolik ta věc tak asi zhruba stojí? Koukám, že taky na to někteří z vás na tom streamu koukají. To není možný. To není možný, takovej blázen snad tady nemůže být, aby mu poslal tohle. Kolik to stojí? Já, ono to stojí. 15 tisíc. To není normální. Ježiš, proč mi to posíláte? Jo, úplně jak se zděsíte, co to stojí peníze, jako.
Je vidět, že ve mě máte fakt důvěru. Opravdu, že jo, a já si to ocením a jak vidíte, tak se podle toho snažím chovat. Máte ve mě důvěru. Hele, tadyhle je... A to bude možná ono. To bude možná ono, proč to teče, protože tady je vlastně ten výdejný kávy a ovládací panel? Ne, ovládací panel je obráceně. Ovládací panel je vlastně vepředu. A ono to teklo, ta louže byla někde zhruba tak tady. Takže buď to tady je prasklá ucpaná hadička, anebo je tady ucpaná hadička kafem, no. Je to ucpaným kafem, no, ta hadička tady, nějaká jedna. Tadyhle je, tadyhle vede. No, víte, to jsou hadičky, které jsou prostě chtějí vypucovat, no. Ježišmarja, abych si pamatoval, jak je to zapojený, ty brďo. Nevím, něčím to propláchnu, no. Nejlepší by byl stlačený vzduch, a kde vzít a nekrást. A nebo tam dát ty? Ty hadičky z toho. A já už vím, z čeho tam dám hadičky. Vrčítka na tu krev z toho křápu. A ještě byl dotaz. Proč nenatáčím prostě, jak to rozebírám a jak se v tom vrtám a tohle. Já už jsem to několikrát říkal, že já nebudu natáčet prostě každý šroubek. Já prostě vytočím dva šroubky, udělám střih, sundám z toho kryt a teď ukážu, co tam je a řeknu a zkusíme si to projít a projdu. Jenže já z 90% na to koukám takhle. Takže já tu hlavu strčím do té kamery a vy tam vidíte akorát moji hlavu. Nevidíte tam nic jiného než moji hlavu. Má to cenu se na to dívat? Nemá cenu se na to dívat. Jo? Kamarád jeden, co mi střihá videa, říká, tak to nějak prostříhej. No to prostě nejde prostříhat, když já tady mám půl hodiny také strčenou hlavu před kamerou. To prostě, jak to chceš prostříhat? To je jedna věc. Druhá věc je, já se omlouvám, jestli jsem na vás teď nějaký přísnej, fakt, že jo. Ale já nevím taky, jak vám to mám vysvětlit, jo, to je jedna věc, jak vám to mám vysvětlit, jo. A jestli to, tak já vám pošlu video a prostřihejte ho. Jo. Já prostě takhle to a vidím, že prostě z toho nic není. Tady všelijak s tím mrcasím. Kolikrát to na kameře není vidět, takže kolikrát já natočím 10 záznamů, ale použiju jich z toho jenom třeba, já nevím, 4, protože ten zbytek je úplně k ničemu. Jo. Takže to je... Lidi, to je jedno s druhým. Víte co, to je prostě jedno s druhým, no.
Tady ten holej drát asi taky brzo. Sice je to jenom zemnící drát, ale... Já ho radši něčím zavážu tady na tou nehořlavou páskou. Já ho radši zavážu ještě. Tak přivážu těma třema. Tak, ať to je řešení, tak a drží to, tak. Zase je to o level vejš, tak. Prostě nevím, jestli to udělal ten člověk, sundal z toho nějakou bužírku nebo tohle, ale prostě jako nevím. Ten holej drát se mi tam fakt nelíbil, tak takhle jsem to prostě zakurtoval, no. Bude to problém v hadičkách, nebude to v elektronice, jo, prostě. Protože všechno to ukazuje, všechno to diktuje, chybu to nehlásí. A prostě jediná chyba, která je, tak je prostě někde v hadičkách to bude, jo. Jenže najdí. No. Proč by to blbé? Nevím. Není co, já vám tady natočím, jak měním ty hadičky, abyste zase neřekli. On tady... On nám to nenatočil. Lidi, tak jako vemte si, že to video by mělo 10 hodin, jo. Prostě nedělám si srandu, mělo by 10 hodin bez pardonu, jo. Mý domov svůj na zemi.
Vlastně někdy taky tak připadám, že bych nejradši nechtěl mít domov na zemi. Ke všemu je přístup jako k penězům. Já nevím. No, protože ty hadičky, já nevím, já možná nějakou použiju z toho ještě, jo, ale říkám, to je prostě... Jo. Jo, víte, tady je třeba spojená na dvakrát, jo. Kdyby to udělali jeden kus. Jo, ale vidíte, je to zacpaný kafem, jo. Víte, je to špinavý jak prase, jo, ty hadičky, takže asi to chce nový hadičky. Jenže musím někde takovýhle hadičky sehnat, no. No, jinak jsou zacpaný, nebo je vyčistit. Asi by se to ještě dneska vyplatili vyčišťovat. No. Udělám, co bude v mých silách, no. Já na tu díru vidím dobře, ale prostě pazoury jsou tlustý, no. Ani očko nenasadíš, protože to je kurevsky udělané. Tady jedinou a musíš rozebrat celý kávovar. No kde to jsme? No, a jsme tam. Vy jste asi neviděli, co dělám. Zase jo, já tu kameru prostě nemůžu furt ovládat kameru. Jo, takže teď jste viděli koberec, že jo? Je mi to jasný, teď jste viděli. Jo, whisky, jo, whisky. No, pak se přítelkyně diví, proč jsem furt vomlácený, jak řeše to. No lehko, protože se tady rejtnu vždycky o ty pásky a to je... Manuální člověk se prostě poraní a zašpiní, jako ne... Jako myslím tím dát takový jako voděrky, že se tadyhle rejpnu o šroubek nebo o ostřejší hranu, kterou třeba výrobce zapomene zabrousit, nebo prostě tadyhle špatně ustřihnu pásku, ona pak je ostrá hranka. Jo, to prostě to... Tomu se člověk nějak neubrání, no, to tak nějak k tomu patří, no. Jau. To je ono. To je ono, ony hadička, to musí... To je hadička vodní. Ale... Protože jako kafe to relativně uvařilo, ale prostě to kafe plavalo na stole. Místo aby bylo v hrnku, tak plavalo na stole. Tak, a teď kde to bylo, šmudlo?
Tak, kávovar je celý rozebraný. Celý, úplně celý. Tady jsem vyměnil jednu kávovou hadičku teda, když chcete popisovat, co dělám, to jsem si teď taky vzpomněl, že chcete, co dělám. Takže tady je vyměněná kávová hadička, co vede kafe, hadičky, které vedou kafe, které vedou vodu čertvém. Takže kávový hadičky jsem vyměnil, takže tohle je jedna kávová hadička, to taky jo. Má menší průtok, ale snad půjde, jo. Snad teda nebude to kafe takový to nikde neotráví. Helejte, prosím vás, je to z toho kompresoru. Z tlakoměru lékařskýho. A šel v tom jenom vzduch do té manžety. Jo, nic jiného v tom nevedlo. V tom ved jenom ten vzduch do té manžety, takže je to prostě tohle. A pojďte se podívat. Já už možná vím, proč to teklo, vidíte to, jo? Tady špínu. Pojďte se. Jo. Takže tady vidíte, že prostě ty hadičky jsou několikrát ucpaný, jo. A možná, že... A proto to nešlo! Proto to tekla voda někde všude... Kudy neměla? Jo, vidíte, že tady ty hadičky prostě a pak se to zítra ještě smontuje a dělá se test, no, ale prostě jako já vám nebudu zase natáčet zpětnou kompletaci, já prostě to zkompletuju a nazdar, hotovo 20 a půjde to, jo. A jestli to bude těma hadičkama, tyjo. Tak tohle pivo si vypiju na úspěch. Tak, už by to mohlo být dobrý. No, vidíte ty ruky, jo? No. Tady si můžete podívat, jak to teda funguje. Vidíte, jak to funguje, jo? Pak ještě teda si udělám jednu věc, že asi vypucuju ty, ten kávovar nějak vyčistím vevnitř, jo, trošičku, jo, to je prostě jako, vyčistit tomu hadičky, no. A rozmontovaný je to hezky, no, dostal jsem se teda o hodně daleko, bál jsem se toho, bál a no, tohle to taky, to chce taky rozebrat a vypucovat. Tak jo, takže zatím se s vámi loučím, zamykám dílnu pro dnešek, příště budu pokračovat, ano. Aby náhodou zase někdo neřekl, že skončím s YouTubem a na koho budete koukat, až budete vstávat ráno do práce a v práci končit, kdo vám bude lepšit nálady a takový, i když já dneska tu náladu nemám fakt taky dobrou, jo. Ale prostě... Nekončím s videama. Videa budou tady o opravách, takže jako tohle je těžké. Takže jo, takže já se s vámi loučím a zase někdy u drátinky. Zase čau.